Strana 21, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do úlohy A. Do sportovního kroužku chodí 24 žáků. Dvě osminy žáků odjeli na závody a ze zbývající žáků se jedna devítina zúčastnila tréninku. Kolik žáků se zúčastnilo tréninku? Tohle je docela složité. Chtělo by to zápis, ale já ten zápis udělám tentokrát na takové ose. Takže do sportovního kroužku chodí 24 žáků. Tak tohle to je celek. 24 žáků. Dvě osminy odjeli na závody. Dvě osminy, takže tohle jsou poloviny, tohle jsou čtvrtiny, tohle jsou osminy, a tady dvě osminy. Takže tyhle ty, tahle ta část, dvě osminy z 24 odjeli na závody. Ze zbývajících žáků, aha, takže tady, takže tady z těch zbývajících žáků, to nevím, kolik to je, tak to si musím vypočítat jedna devítina se zúčastnila to. Takže já kdybych to rozdělil na části, na devět stejných částí, takže třeba tady z druhé strany si udělám jednu devítinu, ale nevím, nevím tadyhle z čeho. Tak, nejdříve co vypočítám? Nejdříve musím vypočítat tady dvě osminy z... 24, to se rovná 2 x 24 děleno 8 rovná se 3, 2 x 3 rovná se 6. Takže tady, tahle ta část, to se rovná 6, takže 24 minus 6 to rovná se 18. Takže toto jsou ti žáci, kteří, kteří zbývajících žáků, ne, dvě osminy odjeli na závody. Takže těchlech těch 18 nikam nejelo a z nich jedna devítina, takže jedna devítina z těch 18 přišla na trénink, no 18 děleno 9 rovná se 2. Takže tady to jsou dvě. Na trénink přišli dva žáci. Tak, doufám, že jste to pochopili tréninku. Tak, ano, to jsme počítali. Tady jsme to museli odečíst, neodjelo na závody. Výborně. Tak, lepší bylo asi si napsat takovéhle znázornění na osách, než nějaké písemné. Tohle to bylo pro mě daleko zrozumitelnější. Doufám, že i pro vás.